Ne, ne, ne. Piškotek. No, ještě ten je veliký na tebe. To dá práci, tady to chce. No. Tě to zajímá? Tě to zajímá? Co? Tak, sedni. To je mimino, Jsi viď? nějaký hodnej. Ty jsi nějaký hodnej. Je zvědavá, viď? Co to tam dělá ta teta? Co to tam dělá ta teta? Čím na tebe kouká? Ty jsi opice, ty jsi opice. Teďko si tady ledla jak to. Čuchá, řekni, a čuchá. No, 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 no. No, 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 no. Didino, didino. Pojď čmuchat to tady, pojď, čmuchy. No, čmuchy. Co to tam je? Koukej, teta ještě něco. Se natáčí, jak je klidná. Myslíš, že teta ještě něco má? Já tu mám, Koukej, teta má, druhá má. Tak, ještě si chvilku pohraje. No jo. Je to spapaný, jo, je to spapaný.